Počkej, já jdu k němu. Ne, nejdu. Já se budu koukat taky. A hrabu mu, ty vole, pěkně to tam lítá. Ty vole, hovado! Ne, jak sekačka, ty vole. To dobře turuje. Ty vole. Dobře to tam lítá. No, když tak skočíme do šády a zráme. Pojď sem! No, tady. Jo! Ty vole, dobře. Ne, vole. Fuj. Dobře ty. No zase rád ty, jako já zrytlíka. Ty krávo. Ty vole. To lítalo jak svině.